Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ty ota. Taky jde, co vej? Až už střelíš. Konečně. Nice. Jo. Nice. Sime. Ale prohráváme. A tak. Teď je zvojko. A dobře, jsme si to tady dali my tři, co? Prostě já jsem cínkou. I zvojku. Nechat. Vítě, jo. Jo. Dobře. To Kromvila, jdem zramovat. Jdem. I 6 tamhle vzadu, jo? Tak bacha. Zahodím ho do vody? CDCčko. Čo ty tam do vody? Kromvila vo vodě. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čus. A vítáme vás po dlouhé době u hry, dalšího dílu ze hry World of Tanks. A co budeme dělat, tak bojovat, střílet a bojovat, co? No. A pokud se nic nepokazí, tak byste v rohu vydá měli mít Zekirův pohled. Je Zekir? Mhm. A čím to natočíš? Shadow point. Jo. Tak jo, a už tady máme chatu. A pokud by někdo mohl pomoci, tak pro tohle se nemůžeme připojit na naše servery přes Hamači. Zekirovi to píše tohleto. Já se ho chvíli připojím, ale Zekir ne, tak když by někdo věděl, jak to fixnout, tak prosím napište. A já to asi musím doprodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme neděli, 11. prosince, 3 hodiny odpoledne. Tak, stopky běží. Teďka před natáčením jsem si nainstaloval mod XVM, takže já už mám krásný datum. A Zekir ho má teda taky. Tak, asi to můžu pustit, ne? No hej. Jsi připraven? Mhm. Kolik FPS? Tak v garáži mi to neukazuje. Jo. Jaj, co to vidím? Tak co pak tu máme? No. Tak 80, 70. Jo. Dobré, nějaké. Já jíka 40, no, 47. Tak děkuji, tady asi jedeme do... J4, ne? J4, J5. No. Vyzkoušíme asi naši taktiku. No, no, tak toto tu velmi pevné nie je, tak ne. Proč ne? Tak je strojka, až tak nicinka. Ne. Před sidescript to cinká jak cip. No, to sidescript, ale sidescript tu špičku velmi jako hřkově to, takže to... Ach je, to je trojka. Bokuj. To sidescript, těžko se s tím. Je obrátěný. No. A co se potom bylo, bo střelil, bo neskoukním dělo. Skok. Tak co tam vidím? IS 2, IS 6. Je 6, stojí IS 2, tak to bude pohoda. No. Na to vybavně. Ještě tam může být 112 a CD Češko. Jo, vždycky počítám, že by tam mohlo. Ode je 6, je modrá. Modrá. Je modrá. Zelená. Zelená. Ne. Ale ty farby jsou nějaké jinak, lebo 1400 je zelený. Takže může být modrý. Kolik má bytek? Farby, trošku. Vidím, kolik má bytek. 25 000. Jo? Já si to potom ještě tak musím zapnout počkej, počet bytek. No tak daj tap. No tak daj tap. Čekej, tap? Jo. Já Ferdin. No, do prčic. A je to ta 112, kej? Jo? Tak.
Počkej. Já přemýšlím, jak se tady mám naštelovat. Je zvojka hečka. Asi je zoufalý. Možem Ferdinand tam. Už dostal. Jo? Já jdi tam, jo. Jako, ty... Já jsem odignul. To by to ani nemohlo projít, no. Zase krtok. Ty je z dvojku někdy vidíte. Choď preč. A slova nás kostuje za hity. Za hity pomocníků. Dobře. Ne, to si netrafím. Ne. Já jsem se říkal tu 112 trošku. A bacha zatím na tu artinu, jo? Artina to na ně vystřelí, na ně... Tato. Co? Ta Artina to nestrojí. Jak je to, co máš? Ať můžu ty... Ty ješ, kebyže tu nie je, to trošku zavadze. Jaj. Zas to vená, kam prostě nevím, prebíš. Budem Ferdinand tam. Tu jsi dvojku? Ne. Trafíš. To je dvojkový docela rád, už mi byla mrtvá. Tak já skoro to 112. Dobře, Kaněva. Mě teďka minula. Mě prostě oknově ani trafí. Tyjo tak. Tak je docouvej, až už střelíš. Konečně. Nice. Jo. Nice. Sime. Ale prohráváme. A tak. Tak je zvojku. A dobře jsme si to tady dali my tři, co? Prostě já jsem cinkou. I zvojku. Nechat. Vítě, jo. Jo. Dobře. To Cromwella jdem zramovat. Jdem. I šest tamhle vzadu, jo? Tak bacha. Zhodím ho do vody? CDCčko. Co ty tam do vody? Kromě vo vodě. Kolik už máš damage? Já 16. Já. Yeah. A já. O, tak teď jsem se všiml, že na ně čubí. Díky. Kromě už se utopil? A jo, tak on to jí napsal, že se utopil. Ou. No viděl jsem ho tam štuch. Tak to není dobré. A z jaký už jsme poslední dva, teď na nás bude hon. Všiml jsi? Ne. Já také. No, tak pan Bulldog, to bychom mohli dát. Hemko, drahé. Záleží, kolik mi HPček. Tu artinu bychom chtěl najít. Mohl jsem si nabíjet Ečko, sočkej si nabíjet Ečko. Nabíjej. A nekapuj. Zleva. Zleva. Osvětím. Svítíš? Panther. Panther. Nevidím ho. Ale už nám kapuju. Panther je někdy napřed mnou. Jo, ho nevidím. Dáme, Artina. Nevidím jí přes barák. Oh. Zmrt. No a já jsem mě trafil. Prostě to dělo. Kolko střel jsem vypálil. Střel. To mě napíše, ale ve mně. Já nevidím na tu Martinu. Panther. Vidím. Ty vole. No, tak jsem mrtvý. To Panther má zpráva. Ten kopec je takový trp. Za ten kopec to má dopredu. Dopredu. A vidíš na tu mapu? Také bodky má, ale čakuj bodky. Jo. Tak je žlutý, ne? GVčko, presne tu. Panther tu. Ja som ho.
A dal jsem aspoň damage. 1900 damage, mohl jsem ho tak... Já 2047. Počkej, kolko střel jsem schválně vypálil? 13. A přestřelil jsem 5. Já jsem dostal Mr. Dělostřelec. Účinnou palbu. Tak. ...2047 damage, na 6 střelů bolisty. Já jsem mal... ...skoro 2000. Já jsem, mám druhý největší damage z týmu. První má CDCčko, o 50. A u nich... ...Artina. Tak. Jdeme další? Tak... ...pouštím. No. No, tady 110, 31 kábitek, Panther 35. No a ta, a to je 15, 2400, ten dobrý. A je to Čech. Chci já té 15. To vidím. Tak, dobré. 6, ne. FCMko tam je dobrý. Jeden a i strojka. A no, ta je strojka R1, to je těž rychlá rota. A jednička, je, rychlá rota. Je, R, je RR, RR1, RR2, potom je RRF, to je Jefan, potom RRV, to je Vicvik, a už asi nic nemají. Jdem zase za majak. Já taky, z toho tady zase nic nenasolí jako posledně, z toho kopce. No, tak musíš hodně přidat, že pedal vidí a stanku. Neobtěraj se. Ten tank už rád. Co ti mám hraje? No to... To vyzor. Já radši už tam budu povědomě koukat. To si robil screen. Svince? No, spoza stromu, to je lůče. Pošlete se potom? Je to možná jako náhled. A, už nedinglo, FCMko. To je FCMko, bacha, to je, ale to je těž dobrý. To je, jo, to je modrý. Podle tohto je zelený, ale on je modrý. No, možná, no modrý. I strojka je tam nahoře. Aha, 500. To jsem se ještě trafil. 500, bacha, tam má zásobník, jo. Zatrčil. 110. Ty vole. No, oni mi zabrali pozici, jo, musím jít. Mě už trafil GV Panther za 1100. 310 dostane. What? Tak ne. To máš. Tak si tě přepnu. Čo? Co? To už, to už. Takže mě trefil GV Panther za 1100. Hej, ta PS je z toho, má nějaký velký zasob, nějaký velký zasob. Proč myslíš? No, už je došel. Už nemá. Aha, Panther. Už je došel. FCMko tam jde ze zhora. Můžeš střílet, tam jdem. 110. Máš nabito? Jo, ještě no. Bacha, 110 se najíždí. Tak už mi to skončilo. Co jsi dělal na šantina? Třeba ještě ne? Tak to je jasné, že hej. Jasné, že. Kolik má ta naše artina? No on je modrý. Ta naše artina. Bacha, Panther, jede. Kolik už máš damage? Budeme mít dvojku, no. Budeme mít... Vyskočím do vody. Tak ne. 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 Rychlo. Uj. Oh.
počkal, ten partner nesil za tebe. Se trafím, mu dám amorek. Nebude tě maťky, nedám. Jsem jich teraz vytrolil. No ale to je se, jak to skončí ta hra. 2-8 to je. Dobře, 3-8. 3-9. 2000 damage. Jsi dal? Já už jdu. Co si zabere? Dobro, to tady to pre-expím všimsku. Už mám na to skoro 10 000, ho? Pětku chceš? No tak... Aha. Co zabudol, že to nepúšťam ja? Môžu pustiť? No. Je to 34 pre Exxon, ale to je pamätra, to si božijem voľné. Ne? Jo? Ne, lebo... To, ten je kvapit, je zlo. A toho Ferdinanda to se vie, jak spím niekedy tie zvonné, ale to za dlhý čas vlastne mi je pán, čo už nechcem hrať. Je zlý tank. Ako, dělo ma dobré, hej, ale... Prečo mňa to dalo hore? Neviem, ale si pamatuje ich T67, 51 kábitek. A má ten skoro stejný skóre. A ty máš 10 krámí těch bytek. Tak. Tady já jedu doleva, do kopce. Tady asi jinou možnost ani nemám. Skipujem to. Pojdem tu a budem trojit do boku, budem... No, aspoň mě pomůžeš. Tu mám 52, tady 39. Aspoň mě pomůžeš. Tu máš nějaký... Tak mám dobré skupení. Dobré skupení. No, ale... Tady se dobře hájí na Haldon, no. A, už svítí. Ne, čo ma destrakuješ? Víš? A už to pohledu za kýr. Já jsem vědět rozhovím, máš. Ty tam si ještě, tam si je. Šodíko. Dostal z toho z druhou. A hečer. Hečer? Dostal ještě. Už jsem tam ještě sklopil, ten dom si zničí. Dom si pan za těho projde. Dobré, hey. Ta jednička mě dinkla. A to předko, co čo chod chce. Kuk. Choď preč. Nabijam rychlejší, jako ty nezapeš, jako ty. Pojeď. VKčko, shit. Tak VKčko, aha. Já jsem ho minul, Zekir. To PZ-ko nebo už někdo. Já jsem ti pomohl, že to PZ-ko tu potrhl. Děláš srandu. Ha. Ty já ho pod dvakrát dignu. Já jsem ho těchal. Do věže. Prostě jako krája. Kuk. Já si tady teďka taky dinkal. Kolik jsem mu dinkal. Já jsem ho prostě zbyl jednu za... A to je až tu trojka. Je to vypadě rychle. Jasně, konečně. Jak jen vidíš na to té jedničku? Ty vole. Hej. Tak tu ještě někdo jsem tě střílet? Počkej, ještě tu neotravuje jeden pán, který mu nevě penetrovat. Ještě aj tu je nejlepší. Ne, tak mrtvý. Ty oni tam jede do rány. Dobré. Prostě, já se potrafil. A to tě zničilo. No to pět netko, čo má to dostalo trovat ty. A ty, ty si prostě jdeš, proč nepomůžeš mi, proč nepomůžeš. Hej, tady ten, tady to má, tady to mám obě pozici už. Cože? Já jsem běžný to PZ-ko. Já jsem si nastřelil za 21 rán a 1600 damage. Jo? To PZ-ko to napřed těbou zní, no. To snad je možný. Střelil na automatiku, bože. OMG. Stanovat noob. Stanovat noob. Yes, nevíce. Tak to je dobrý. To je jedna heavy teraz. No.
Nejsepně o tom týku, nejsepně. Však mám. Já jsem mrtvý. A to bylo dobrý, jak jsem dal tu munici. Kdyby si mi pomohl, tak by som prežil. Už jak víš, kolik jsem si odtinkal? Ty té jedničce, 1, 2, 3, 4. Čtyřikrát jsem teď mluvil té jedničku. Do věže. No, víš, kolik mě střílel? Tak, garáž? To je jednotka. Kolik má být těch 12 tisíc? Tady dobrý, no. Máme jednu desiatku, dvě deviatky a 5, 6 osmičky. To se ničo máme na 6 je. Co máte na to? Ale to nic, tady to. Hej, je trojko, asi je sedmičko, ještě nemám trojka samok. Jestli ty čtvrko obtěli bezetko. Počkej, vyzkoušáme zase taktiku. Jste 34? No. No. To ještě záleží, jakou to dám mapu. Doufám, že Himmelsdorf. Jo, to je bylo dobrý. Albo Runenberg. Na každý mapě jsme byli zatím jenom jednou. A nějak dlouho to načítá. Vede hráčů. Skoro. Málo už. Je. Za chvilku to asi dá. Převažu metka, to se divím. Když se podíváš. Děl střelec 131. Já jsem rozhodil děl střelec, že 150 tam bylo. Jo. Já tě přirazím. Hej, ta šestka tam. A to jsou Turci. Co to je jedno? Je tady někdo, hele, je tady Čech. A to je 54. Na tejto mape si zahráš, prahe, že? No, kam ty jenom? A ďalší traje nad tebou sú Češi, potom. Kováš? Ja vidím to. Druhý kováček. Tu je. Ty máme tady celkem dosť Čechu, když se podívám. Po centrum Čech 3 má polskú lajku nastavenú. Musíš si trolit. No, že máme na každém tady tanku polskú lajku. Tak, kam jedem? Doľava. Nechceš mě tlačit? To už mám 30, tak hej. A proč ne tady s tím? Vy jsi stejně rychlejší. No a chce být rychle. Takže kam teda jdeme? Jaký čtverec? Na té žlté bodky. A ty jich vidíš těž, hej? Jo, vidím. Také ty žlté bodky. Teď už je to nevidím, ale chvilku jsem tam viděl. Možně. Hvězda smrti. Díky, že to bude hvězda smrti. A i taky. Když se bytno budeme hvězdými. No. Ostatně jednu na kmo a... bude. Takhle měl by tam někdo jel, protože zatím se to... za mnou je stovka. Co pak? No jdem. Máme co, tu to nie je. Ale jo. To tady 4 heavy, tady 5 heavy, to úplně tam jdem rád. To je free damage. No. Možná pro tebe. Já bych s tím pancířem mohl mít trošku problém. Máš... kolko pene? Kolko pene? 248. No tak máš o dvě méně jako já. Jako já. Nevím proč, ale... Jaký, jak se tady postavíme? Pustuji skoro 600. No, já no jo, jsem tam na sidescrape. A já jsem to za 590, dobra. No, je to laklo. Dobré. Jak se tady postavíme? Musím se jako. Objem na set skrýpe. Objem provozat zase. Na druhou stranu. Tam se strojka. Já tady nic nevidím přes ten debilní shooter.
To jsem zdal jeden damage, mám zdal 600 na jeden strel. Aha, 3 damage. 3... Jo, a míří na mě. Minu. A další ne. A to je trojka, je celkom. Tam to není fajn. Zásah. Ty vole. No, hvězda mě zablokuje. Hm. Tak, dobré. To prostě neprojde. Takže to je free damage. No tak, když je skopník, tak to je free damage, že paliatý. Ne, ani to nějak ne, nemyslím. Ne, kukuč. Aha, hvězda smrti tam je, taky. No tak ten čo mi obi, ten měl. Ten? Kámo, půlku dolů. Na výstřel. Hej, přes věžu asi ne. Přes věžu. Tam myslíš. Hej, jak to mají větší skupy, hej, jo, větší. No, co se tak kámo laguješ? Ty třeba seším dvakrát co? Každý slovo, když třeba každý slovo seším dvakrát. Bacha, hvězda. Hm. Je to v kasi, jsi už jedinka? Já jdem to za ten kameň. Čovací, a ten tu načovací. Začal ten PS7 heavy. Nevím, či bych mohl vidět stuna, co si velmi jedna střížám. Čtám 103 kapeč. Nic, nikdo. Tamhle ti jedou, ze spoda. Vězda, třeba. Pal? Tak to mě mám kde. Tak jen 103 nahoře. Hm. Takže tam je někde kameň před ním, no tak kameň s tím kameňom jsem tak pohodil, že tak pohodil, že tam nič žádný nie je, no tak to je také. Ještě. Mě velmi dobré. Acha, ty pět nahoře, ty pět nahoře. Kým ten to obeděl? Tak, 513. Krásně. Já jsem 4 rany a mám dvojku. Čím se to vykal už... Ajde, ajde, už i dinkle. Hm, aj trojka má cinko. Víš, děti. Oho. Víš, na tebe. Za mnou mám tanky. Asi se jich nebojí. To by se na stovka, jaký musela trefit. Aha, tak dobré. Free damage. Na stovka už je na stranu. 57 kempí za šutrem. To zničuje, i se zničuje, dobré. Máš na byto? Mám, ale nechcem to tak to, nebo... Pane, může si ti pomalečku objíždí. Vzadu mám tanky, tak vzadky. Jo, vestovka na ránu a 57 je asi afoka. Ou, baťák dobře zauřel doma. Dobr. Ten bečet pěkně. Jo, ten to teďka pěkně udělal. Krása. Kde je ten bečet? No tak, to má nějaký 3000 VN-kou, že jo? A 20k bytek. Mm. To je beď heavy, co tu má. A kill. Krása. Ten je zničil. Já stále full HP. Čekaj, pojď, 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 pojď. Co se to volá?
Krása. A ten velký? 4000 damage, krása. Kolik? Otrojka. Čtvorku jsem si dal. Dobře ty. Máš ráži, ne? Nemám, někdo má viac. A já jsem dostal třetí třídu. Nemá nikto velkou ráž. Ne? Tady mám uničák, no. Tak už jsem rád, jsem si tam odpínkal. Ten prvý musí mať viac damage. Nemo kolik si od PSK, ne, hlubosť. Nevím, o několika percent musím mít viac ten prvý a druhého damage, aby mal velkou ráž. O 4000 damage pěkně, 27000 zarobené. Škoda, že nemám premium, to by bylo 50. Já? Máme tu předchozí. Co dám? Co dám teraz? To jsou osmičku, pojď, ne? Ne, to jsem tady dostal třetí třídu, ale to je jedno. No, to je 57 heavy, 0 damage. To já jsem udělal nic. Tak ten tam byl AFK, asi mu to spadlo, nebo něco. To mi se stalo minule, mi spadlo net. A jsem se rychle připojil na zpět. Tak. A pustit. No. Tohle už je lepší. Tak já už bez to dějte. A zase se mi to seklo na začátku, klasika. A mi se to seklo. My se teda mám to XM, když no, mám... Tu, KB5 46 bytek. Ale 1500 winrate. Ale 1500 winrate. A proč třeba... Mohl by být přes 2000. A třeba u těch jejich Stutter Emil a T29 nic nevidím. To mám prostě poškodnutý. Nevíš proč? Tam nevím, prečo. Nevím. Asi asi jdeme pod maják, ne? No. Z této strany to není až také dobré, se drive vůbec. No tak to se umřu. No ale na této straně udá se prejdeš bez damage. A jo? Hm. Proč myslíš? Na tom té straně někdo vidně na kopec zatím, jinak že se na tuto straně může střílet, je moje lightko. Hej, to mě penetruje. Tak já jdem tu. No, už to tady. To je 71 mi naspotí. To je 95, Edu, je věkuma, tak to. To je 34 nahoře. Vole, no i to říkám, Cromwell. Hej, já jsem dignul Artinu za 700. Já si mám obličko. Tu M44. Ty vole. A obo hit, se pozří vedle ten, pozří vedle, čo střílela, čo střílela. Že se po mně střílí. A pak, že mě tady nemůžu nastolit, že jo? No tak... Co tak? Máš mi rychlejší tank. No, rychlejší tank. No počkejte, víš, smířně. Sidescrape a nemáte šanci. No tak to nácím. Tak... Tam nikdo není za kým, ne? No asi. Zrost to vyndím a mu to vyndím. Nerozumím ti ani slovo. Tak nevím, no. Nevím, no. Že já prostě to slyším dvakrát ty slova. Každý. Tak nevím. Nevím. Zase. Tak já jsem na ránu, až jsem se ani nevystřelil. Jezus, to jsem dobrý. Ty vole, stají v pasti. Jo, my jsme mi zaškrtili. Tak to.
To řeknou bylo, hej? To krom, hej, on je někdo, hej, jo. Tak ho možná na svět. Dostane. Na svět ho prosím tě, svědi. Možná jsi to schopil, je stroj, to si nevím. Hej. Jsem možná, drb, má. Ale, no. Co tam tu Amy skokem pís? Yes, pocit. Tyva ho mám za barákem, to snad ne. Já jo, ho přebyl a pecel. A za šutrem. Ach jo. Cinkou jsem, krom byla, jsem. Nic si dostal damage. Prostě je cinky, no. No. Jasné, prostě jasné. A naraz se to bude miliarda tanko, to teraz není to nebo. A teraz miliarda tanko. Já jsem se za domů. No ne. Jsem, prostě jsem chodcínkou. Prostě jsem cínkou šestku. Šestku, kterou prestřelí aj čtvrtka. Já jsem kako. No to si pozrám na video, že je ta střelová těla. To je smrt. Si nepochopíš, si nepochopíš. Nepochopíš, no jako. Če, češko, nalavo. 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 Stejně nabijím, tak je mi to jedno. No. Ještě 3 vteřiny. Říkáš, nabíjáš, Marek, říkáš, nabíjáš, 28, protože mám munici. Krompel. No, vidím. Prostě krompel, ty vole. Krompel very strong. APCR, noob. Pojď garáž. Ok. Mám tu pečko. Jak nezdržujeme. Tak stejně máme 35 minut, tak neukončíme to? Tak dajme ještě jednu a... Ok. Ten je v Churchill 3, to si děláš sám. Já jdem do města. Ok. Já na tu tam nejdem to. To zvoje. Alebo? Ne, do města budeme hrať Picket Ball Steel. Aky. Nabijám 2 sekundy, no tak to bude dobré. Já 4, tak jo. A jeme ten tank potom předám tento tu asi. Jo. Nevím, mě se nepáči, nevím. A proč? To dělo je dobré, ale dělo je, že to je rychlo. Když má to maximálku 5, má to maximálku, že na ní se stane, že ukrát startu kopce. Jo. Pěsně dostanu. Ten typer je tady. Hej, ale tak kde má vytlačeš ty? Pajtaš. Mám se tady rozkupali za kopcem, takže se něco nasvítí z jejich báze. Tak to by tak muselo být. Já prostě nemohu nic osvětit. Myslíš? Prostě máš velký tank, no tak je. Potom se tam mají tamhle na mě kromě střílel každou vteřinu. Tak Cromwell je op. A i tak mi přebíjí vteřinu. Tím. Mrou, nikdo je trafil. Aha. No a dobře, to je TPS. No a to nič. To půjde dole rychlo. More. Tak už po ní střílej, ne? Vy jste říkal, že půjde dole rychlo. No však už je na tracku.
Hej, čarky. A posledná strana, kterou má zabít cink. To znám. A cinka mají toto. Mě prostě neprebíješ. Prostě... Normálně já si to hry někdy... Někdy... Ty vole. Co bylo? Ale já jsem si zase mrtvý. Ne. Tak, bez damage nebo odejdu. Kam zdrháš? Proč na tebe nejde přepnout? Je to kamek krytá. Ne. Co pozrám z druhou stranu teraz? No tu káve jedna eska bacha. To taky přebíjí nějaký 4 vteřiny jenom. Tak bacha na ní. A viděl. Viděl. Škaj. Já se urobím, že jdem na druhou stranu. Na bacha ti nevěde dozad. Ať nejezdí 50. To je 50. Ne. Káve jedničku bych tam možná mohl. Ale tam je teď jednotka, ne jednotka. No, ale... Bacha, už mám zase přebyto. Pěkný dýk. Já dělám sajt. Prostě sajt klip s Peťkou. Jsi pěkný. Hej, Martina. Tady? No. No, Martin je zůšadě. Počkej, já se hrávím, že jim na tu druhou stranu, že no? No? Že mohl prejít 8 sekund, prejít 8 sekund. Oho! Aha. Preč? Preč? Ne. A kde bych udal? Když mám kávě jednotku, no tak už si se budu. Tak proč jsi nevzal? No bo jo nemám. Proč ne? Alebo ne. Tak to ukončíme. Mhm. Kdo jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za zkrimití, doufám, že vám video líbilo, pokud nám se úplně ohodnotit, rádi se všechno s tím přečteme, ta první bitva teda byla docela luxusní. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.